come true. Oh, that's brilliant. What a goal. The first goal has been scored of these World Championships. Já jsem vždycky chtěla nějak sportovat. Ten pohyb jsem měla tak v sobě, že víc jsem uměla dřív běhat, než vůbec chodit. Takže naši mě přihlásili do floorballu a tak nějak to začalo, ta moje kariéra právě tam. Oh, beautifully slammed it. V tom 17. 18. věku to byl takový cyklus reprezentace, kdy se snažil vlastně trenér reprezentace vybrat ten svůj oddíl a dostala jsem se na to mistrovství světa. A tam se sešla skvělá parta holek, kdy jsme si to užívali. Žili jsme si svůj sen dojít si pro medaily a nakonec se to podařilo. A ani jsem si to nezasloužil, že to byl fakt týmový výkon a že tam všichni makali úplně na 120. Po tom mistrovství světa už jsem se fakt musela dát zdravotně dohromady. Šla jsem na plastiku vazu. Tím, že jsem fakt byla v té svojí sportovní bublině, tak jsem nevnímala moc ten svět okolo, co se děje. Najednou jsem se dostala vlastně do pozice, kdy jsem měla volno a díky tomu jsem se vlastně dostala na maják. Maják je církev, je součástí církve bratrské v České republice. Scházíme se na zámku v Setinském a tvoříme komunitu. Oni mě poznali jako Elišku a ne jako sportovce, ne jako florbalistku a najednou ve mně začali otevírat nějakou novou stránku mého já, kterou já jsem sama ani neznala, protože furt byla za sportem. I v tom kolektivu toho sportu byla spíš taková ta osamocenost, jo. Těžko ta vazba se tam tvořila, jo, že fakt byla takový ten introvert a neměla to asi jednoduché. Já jsem předtím ani nějak nevěřila, nebo asi jsem to akceptovala, nějak jsem víru nevnímala ve svém životě. Člověk poslouchá celou dobu jenom taktiky a co kde, kdo kde bude stát a najednou člověk slyší o nějakém Pánu Bohu a co všecko jako dokázal skrze Ježíše a tak. Díky tady tomu skvělému načasování jsem právě Pánu Bohu odevzdala svůj život a s tím se vázalo moje asi nejdůležitější rozhodnutí v životě, jestli budu pokračovat ve sportovní kariéře florbalistky, anebo se toho vzdám. Nakonec jsem se rozhodla, že s florbalem skončím, takže jsem se rozhodla jít cestou mládeže a frisbee a předat ty zkušenosti, které jsem nazbírala ve sportu, právě jim. Já si to ani nedovedu představit, co všechno musela opustit a o co všechno přišla. A říkala, že by musela neustále dělat rozhodnutí mezi Ježíšem a florbalem, takže si na plný úvazek vybrala Ježíše. Chtěla bych někdy docílit, abych ty děcka naučila nějakou disciplínu a mít mezi sebou fakt přátelský vztah, ne mít trenér a hráč, ale být přátelé. Co si vážím hrozně moc, a nejenom Elišky, ale i dalších trenérů, kteří jsou sportovci jako duší od malička, najednou na těch tréninzích i na těch zápasích dokonce dokážou odložit jako tu jakoby výkonovou složku, tu potřebu vítězit a dokážou tu prioritu dát těm vztahům. Myslím si, že díky těm přátelům, kteří teda s panem Ježíšem už žijou mnoho let, tak se to naučila krásně projevovat i navenek jako a vůbec se za to nestydí, umí to prezentovat a opravdu si myslím, že právě z toho to čerpá taky spoustu energie. Ví, že na to není sama, ale že toho Pana Boha má vždycky sebou. Věřím, že to, co teďka dělám, to, že se věnuju mladým lidem a trávím s nimi čas, je pro mě teď ta cesta, kterou pro mě Pán Bůh má. Brala jsem to jako rozhodnutí, i když vím, že mě to bolelo, tak vím, že to byla správná cesta a je to cesta, kde mě Pán Bůh chtěl mít. A věřím, že to bylo správné rozhodnutí.